vzpomínka, kouří se jí vzpomínka, jedte, co dále, ve se samý ožralí, jedte, co dále, ve se samý ožralí. Policistu, spoustu princezen nebo třeba Darth Vadera ze Star Wars. Takové netradiční složení jste mohli potkat na Maškarním ve Velkých Pavlovicích, které dětem již od roku 2006 umožňuje převléct se za co jen chtějí a pořádně se s tím pochlubit. Takže připraví, pozor, teď! Dobrý, konec. Jedna nula vedou kluci. Celou akci již několik let organizují velkopavlovičtí hasiči. Co byste mohl říct o letošním Maškarním? Zatím se to pomaly rozjíždí, uvidíme, mělo to být ve 3 hodiny, ale děcka chodí takovou do půl čtvrté, uvidíme, kolik dojede dětí. No. Dívali jsme se o nejda, počítáme, tak 2006 jsme začínali tady tím Maškarním. No a vyvíjí se od té doby nějakým způsobem tohle Maškarní? Předtím jsme nemývali tu tombolu a ty věcní ceny a pomaly to tak dokonulem, no. A zdokonalování jim opravdu jde. Na letošním Maškarním každé dítě čekalo hned při vstupu jak lízátko, tak lístek do tomboly, kterou vyhráli všichni. A protože dary byly různé, tak každý měl něco jiného. Hračky, sladkosti a další nezbytnosti daroval hasičům do tomboly městský úřad a místní podnikatelé. Pojďme se vrátit k soutěži. Jaké soutěže jste si připravili pro děti? Tak dneska jsme si připravili, protože jsou menší děti, po zkušenosti z minulých let, tak jsme jenom něco jednoduššího, co se týče třeba míček na lžičce, slalom ještě máme plánu, přechod laviček, trefujeme se do koše míčkama a pak klasická mašinka nebo zlatá brána. A co za to děti dostanou? Děti dostávají odměny po rodě bonbonku a lízátek, i na přístupu si vylosovali lístečky s číslem, kde získají každé dítě, co sem přijde tombolu. Může to být ovoce, může to být nějaké fruko, hračky, pastelky, je tam široká škála těch výher. Baví vás to? Jo, baví, já mezi dětma pracuji více jak 7 let, baví mě to s dětskama. Je to teda horší, že je to čím dál menší děti, že tam už ty hry jsou omezené, ale pořád je to zábava. A co měli děti na sobě za masky? Já mám kostým jednorožce. A proč zrovna jednorožce? Protože jediný kostým jsme měli jednorožec. A máš ráda jednorožce? Ano, mám. No a co jsi vyhrála v tombole? Vyhrála jsem magnetku, nálepku a nějaké pastelky. A vy jste se tak domluvili, že si dáte obě princezny? Ano. A čí to byl nápad? Můj. Nebyl to náhodou tvůj? Ne, to byl jí. Co máš na sobě za masku? Paní sestřičku. A proč paní sestřičku? Protože mamka to chtěla. Dobře, a ten kostým si pomáhala mamince vyrobit? Mamka to sama našla a řekla mi to. No, někde to mají děti těžké, ale na téhle akci rozhodně ne. Maškarní ve Velkých Pavlovicích je již několik let zábava jak pro děti, tak pro jejich rodiče.